Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na překrásnou partii. Vladimír Kramník černými a Vasilij Ivančuk bílými si to rozdali v Las Palmas v roce 1995 a tahle ta partie to je poezie na dva jezdce, protože neviděl jsem dlouhou partii, kde dva jezdci budou tak překrásně stát. Představte si, že tento jezdec bude stát na C6 jednou a tento kůň na E6. Krásná, krásná šance na to vidět krásné jezdce a krásnou partii. E6 a protože kůň na E2 stojí špatně, blokuje střelce na F1 a ten blokuje věžku na H1. Jasné, že tento kůň musí někam jít. Bohužel, nebo bohudík, nemá toho moc, takže se nedá jakoliv splést a ten bílý zahrál kůň G3, vzetí, vzetí a Pravděpodobně bychom si mohli říct, že by ten černý měl hrát na dámském křídle, protože tam má víc pěšců a ten bílý na královském křídle, ale když si připomeneme, že bílými hraje Vasil Ivančuk, tak nám bude jasné, že ten Vasil poruší všechny pravidla zákonitosti a bude hrát tam, kde on bude chtít. Takže tady zapomeňte na poučky a přednášky o tom, jak jak se mají hrát šachy, protože Vasil Ivančuk to je úplně jiná liga, hráč s obrovskou fantazí a jeho šachy jsou možná z tohoto důvodu považovány za opravdu jedny z těch nejkrásnějších. Je zna D7, střelec na E2 a A6. Ten černý připravuje tak B5, bílý se ho pokusí malinko přibrzdit, ale ví, že kdyby zahráli jednou ten černý B5, tak to políčko C6 je první slabé políčko. Všímejte si slabých políček a slabin, protože rozdíl mezi průměrným hráčem a opravdu tím silným nejsou jenom figurky, ale hlavně slabá pole. Když víme, na co máme hrát, když víme, na co máme útočit, máme silný plán. A potom jenom chce tomu plánu věřit nevzdávat se, když to vypadá těžce a nemožně a neskutečně, ale prostě jít si za svým snem. H5. H5 je asi dobrý tah, protože ten kůň na G3 stejně stojí špatně a snaží se hrát H4. Ale malinko váhám, jestli je dobré hrát A6 na dámském a H5 na královském křídle, protože jeden z těch dvou tahů tam možná nepatří. Je to nějaká teorie, dá se hrát teďka Rošáda a po H4 ten kůň by skočil na H1. Nelekejte se, on tam nezůstane dlouho, protože jednou vyskočí eh, asi na F2. Tohle je pozice, která hrál Hansen Mort. Ten Zen v roce 1993 a ten černý se tady snažil o nějakou kompenzaci. Možná mu to vyjde nebo nevyjde, ale je to trošku riskantní pozice. A proč by ten černý musel obětovat pěšce, to já nevím. Naše partie ale pokračovala po H5, tahem střezna G5. Ten bílý se snaží zastavit černého v plánu H4 a dává si figurku do hory, dává to na aktivní políčko a vazbí je na F6. Samé, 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 výhody a samé benefity tento tah přináší tomu bílému a ten černý utíká z vazby dámou na E8. Nejlepší figurka černého, když se mnou budete souhlasit, bude určitě střelec G7, protože tohleto je diagonála, kterou má rád. Proto toho ho bude geniální, no možná ne geniální, ale hodně silné, prostě toho domovníka vyměnit. Je dobré si pamatovat, že když domovník není doma, tak může přijít nezvaný host na návštěvu. Tím myslím někdy šachmat, ale samozřejmě zbavit soupeře těch nejlepších figurek, to je dobrý plán, který není těžké si zapamatovat. Dáma na d2, jezdec na h7, samozřejmě střelec na h6, dáma e5, vzetí vzetí a jezdec na f1. Teďka. Vypadá to neskutečně, proč by ten bílý nemohl zarošovat. Já bych třeba zarošoval, ale zase je tam H4, ten kůň musí na H1 a ten Vasil Ivančuk opravdu nerad viděl koně na H1, proto zahrál jezdce na F1 a jeho myšlenka je doskákat až na C6. Ta cesta je dlouhá, ale není, není prostě vyloučeno, že se mu to podaří. Vidíte, že i z nejhorší figurky se může stát naše nejlepší a naše vyhrávající. A to je myšlenka tohoto videa. Když se podíváte na vaše nejhorší figurky, dejte jim šanci. Dejte jim šanci dokázat, že. Oni vám tu důvěru vrátí. Je špatné mít na šachovnici špatnou figurku, je dobré z té špatné udělat nejlepší. A vidíte, po FO5, já si myslím, že teďka už ten černý riskuje. H5, FO5, G6 bez domovníka, to zavání docela problémem, kdyby. Zahrá ten černý B5, tak už tam má C6, E6 a ti dva jezdci už se dívají a řechtají se a říkají se, hiá, hiá, pojďme na ty políčka, protože to jsou políčka, které ti jezdci milují. Šachoví fanoušci obdivují hráče, kteří dokážou vidět takovéto šance, příležitosti a ještě je využít. Zetí na f5 se malinko oslaví Černý král a je zde na E3. Je docela zajímavé, že teďka by možná tam mohl být zdarma. Zdarma na G2 pěšec, ale ještě ne. Černý utíká na H8 a bílý kůň C4. Teď jsme v té pozici. Proč vlastně tomu bílému nevadí dáma bere G2? Protože tu pozici rozhodnou králové který král bude slabší nebo silnější po velké rošádě. Já jsem si jistý, že H5, G6, F5 bez domovníka, jak jsem říkal, přijde nechtěná návštěva. Třeba věž G1 nebo dáma F4, ale tak dáma F4 vypadá fajn, věž G1, dám H6, vzetí, vzetí a střel na D3. Tady je úplně jasné, že ta kompenzace je mnohem víc, než si můžeme vůbec představit. Za jednoho pěšce nejenom špatný H, F, D pěšec, ale poličko E6, možná C6, B6, A5, ta pozice se opravdu nebude dobře hrát tomu černému. Dobře, nebude tam mát Nemusí to být vždycky mat, samozřejmě, ale ne, tohleto by ten kramník, a to byl pan obranář, nechtěl hrát a proto zahrál dáma na F6, malá Rošáda v tomto případě, a ten král na H8 to není žádný Superman. Víš na B8, já chápu, že Vladimír je někdy optimistou, ale zahrát B5 a pustit C6, E6, tak to určitě po druhé nezopakuje. Tentokrát to teda zahrál, B5 vzetí vzetí a ty políčka už lákají. Je zde zná A5 samozřejmě a po B4 je zde B5. Jeden jde na C6, jeden jde na E6. Samozřejmě, že ten černý trošku tomu bílému pomohlo, ale od toho máme soupeře, aby nám pomáhal, protože bez něho bychom ho neporazili. Tak střes na A6 a pojďme dát tam ty koně, jednoho krásného na C7, druhého krásného na C6 a konečně na E6. Wow, to jsou koňové, to jsou řachtáci. Ti tam tak krásně stojí, že bych teďka už tu partii radši dále nepřehrávala, protože teďka to je obrázek, který je vrcholem této partie a všechno, co později přijde, už bude jenom slabým čajíčkem těchto dvou jezdců, protože tohle je obrázek, který šachista může mít rád. Víš, a 8 výměna věžek, ale proč? Proč bych měnil věžku, když mám zdvojené věžky na E sloupcí? Věžky patří na volné sloupce, věžky patří zdvojit, jednoduché šachy v porání legendárního Vasilie Ivančuka. Věž A2 je zna 4 no teď se podívejte, co hrozí. Jezdec E7, jezdec G6, věž E6, věž E7, věž E8 a dáma H6. Ne, jak jsem říkal, není doma domovník, přichází nezvaná návštěva, nezvaný host a podívá se, co máme na večeři. Protože na večeři bude dobře um, upečený černý král. Dáma na G5, proč ne H4, docela dobrá finta, protože nejde vzít na H4 vypadá to, že jde, ale je tady je z E7 s vidičkou na G6. Ten materiál asi nebude dávat černému žádnou kompenzaci, vzal si pěšce a ztratí kvalitu. Jde tomu dáma G5, vzetí na G8, moc za kvalitku a je konec. Stejně ten kůň se jednou vrátí na E6. To je hotovo, to je loženo. potahu tahu dáma G3 přišlo věž E6, šlo možná vzít na H5, ale proč to komplikovat a proč brát takového zbytečného pěšce? Že ten pěšec nemá cenu ani pěšce. Jezde na F6, zde na E7 a věž na a 8. Ve špatné pozici docela špatný tah. Ještě možná šlo věž G7 a dejme tomu, že by to možná ještě černý držel, ale stejně by to jednou pustil a neudržel. Taková pozice si opravdu zaslouží, aby to někdo vyhrál a ne, aby to už mudlal do remizí. Takže přišlo věž na A8 a samozřejmě šach na F6. Co s tím? E po tomto šachu jít na G7 je jediný tah. A tady jsou vyličky. Já si myslím, že to bylo docela pěkný a ti jezdci si zasloužili, aby tuhle tu partii vyhráli. No vidíte, ani to nebolelo a viděli jsme další pěknou partii Vasily Ivančuka s Vladimírem Kramníkem. Tak doufám, že se vám tohleto video líbilo a jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář. Mějte se famozně a někdy příště. Čau, čau, čau.